Ahoj, já jsem Šimon Ryd a co mě k vám přivádí? K podnikání mám blízko díky rodinné jazykové škole, kde jsem v 15 začal budovat vlastní značku na sociálních sítích. Na Instagramu jsem díky shortform obsahu získal téměř 900 sledujících a zjistil, jak zaujmout diváka. Zkušenosti s kamerou a střihem jsem pak zúročil u facebookových reklam na pobytové kurzy. Díky mně začali přibývat noví zájemci a já objevil kouzlo marketingu. Podnikání jsem si vyzkoušel i v roli ředitele studentské firmy. Zabývali jsme se prodejem toastů a sklidili nemalý úspěch. Vyzkoušel jsem si, jaké je to vést tým a dostal jsem další motivaci k tomu si troufnout řešit skutečné problémy. Příležitost na sebe nenechala dlouho čekat. Táta mě požádal o spolupráci při vývoji nového způsobu fungování webové aplikace najdiučitele.cz a z mnoha zvažovaných variant byla vybrána ta moje. Teď už novou verzi ladíme s programátory pro spuštění v nejbližších měsících. K podnikání patří i čelit tlaku. Na to já jsem ze sportu zvyklý. Od 10 let hraju závodně squash a přestože jsem začal takto pozdě, postupně jsem se prokousal do české reprezentace a vybojoval mnoho cenných trofejí. Právě díky sportu vím, jaký potenciál má tým, kde mají všichni stejný cíl, disciplínu a houževnatost. Byl jsem nadšený, když nad dni s téčkem jsem přesně tyto vlastnosti pozoroval u studentů Tymy. Věřím, že právě v tomto prostředí s těmito spolužáky a těmito učiteli budeme hledat a nacházet řešení praktických problémů. Vždy mě víc lákalo něco vytvářet, vymýšlet a teorii přivádět k životu. Přestože rád získávám znalosti z knih a přednášek, netěšil by mě samotný tradiční styl vzdělávání. Děkuji za pozornost a více o tom, jak přemýšlím, se dozvíte v druhém kole.